Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa. Prosím toho, že se tady v pozadí občas bude ozývat nějaký podivný chraplavý bordel, jak tady pneumatické kladivo řádí jak Robert Rosenberg na place, toho si v rámci svých možností nevšímejte, nic se neděje, nepadá mi barák za krk, jenom sousedi, nějaký mladý manželé dospěli k celkem pochopitelnému závěru, že paneláková koupelna starší než oni dva dohromady, není zcela v souladu s jejich životním stylem a představujou. No jo, to jsou ty mladí, nevědí co s prachama, to my měli akorát svrap a neštovice a válku. No a tak dále, znáte to. Dobrý. Jelikož nejsem úplně spokojen s tím, že tenhle ten kanál je poslední dobou samej Jimmy, tak se podíváme na něco jiného. Ono. Co si budeme, Jimmy je celkem vděčné téma, aby taky nebyl, když ten člověk dokáže vyprodukovat více TikTokových streamů, než má den hodin. Což je taková malá fyzikální záhada, která si říká o objasnění a každá jedna věta v těch několika gigabajtech stopáže je klenot, který jako prostě stojí za okomentování. Normálně nevím, jak to Jimmy dokáže. Podle mého názoru on je nová Adéla. Jo, jako já myslím, že ty dva se hledali, až se našli do té míry, že jeden stvoří druhého. Nicméně, než bude další video o Jimmym, tak se podíváme na někoho normálního, neboť Dráťa si objednal horkovzdušnou pistoli, nikdo neví přesně na co, podle všeho si prostě koupil hračku a to já maximálně cením a schvaluju a zamyslel se nad tím, proč nečíst návody. Já se taky řídím pravidlem, že když všechno selhalo, je na čase si přečíst návod. Takže tady bychom si mohli celkem rozumět. Pojďme se na to podívat. Prosím tě, Dráťo, když jsem ti říkal, že tamto intro máš katnout jinak, tak jsem neměl na mysli ještě hůř. Jo, jako fade out se nedělá tím způsobem, že usekneš zvuk dřív než obraz a necháš tam pomlku. Jo, jako to je těžký, no. Já bych to Dráťu naučil. Problém je v tom, že já to sám pořádně neumím, respektive já to umím dobře, ale jenom v DaVinčím. A jako prostě v DaVinčího Dráťa používat nebude, protože neumí anglicky. Takže jako tady se asi neshodneme a je to takovej trošku začarovaný kruh. Jo, jako prostě já se kvůli Dráťovi nebudu učit nějakou plesní filmoru, nebo v jakým šmejdu on to stříhá, jo, jako, protože to jsou takový ty editační softwary, který jako pro Adélu jsou dobrý dost, ale jakmile se člověk naučí s něčím normálním, tak jako prostě jsou pro něj už nadále ztráta času, no a vice versa, Dráťa se kvůli mně, respektive kvůli DaVinčimu, nebude učit anglicky, takže to je tak takovej trošku začarovaný kruh, no, jako. A proto, děti, pamatujte na to, že kdybyste se neměli naučit nikdy nic, tak minimálně jazyky jsou prostě důležitý. No, já dodnes lituju, že jsem se vykašlal na němčinu. Ona by mi asi prakticky moc užitečná nebyla, ale jako prostě mohl jsem si s Volksgenossen pokecat nad rámec obligatorního Mein Flugfahrzeug ist voller Aale. Tak, já vás zdravím, přátelé. Já jsem Dráťinka. Nazdar, Dráťo. V Praze v obi jsem si koupil tohleto. V Praze a v obi? Ty vole, to bude luxusní výrobek. Tak se na to pojďte podívat. Ne, kecám, bož, jako...
tohle je sice ta jejich vlastně hobby řada, jo, jako prostě modrá božka, je technicky někde ještě trochu jinde, ale jako prostě obecně bož je dobrý. Co to je za paráru? 3 ARS GURAN TEE Aha, z toho usuzuju, že je na tom 3letá záruka. Zdráťová jako precizního projevu, to není úplně patrné, ale jako bylo to tak. FREEE. Takže to je asi 3 roky záruka. Bož. No vida, jako dráťa jako něco umí. Bož. Je to tady česky schválně. To je veliký, je to jak víkendový noviny a... Ano, taky mám rád tady tyhle ty plachty, které ty výrobci používají proto, že velmi dobře vědí, že jako návody nikdo normální nečte, oni jsou na mnoze stejně dost na 2 věci a jako prostě vytisknout 1 velikánskou plachtu je levnější, než tisknout a sešívat knížečku. Ježišmarjá, ty vole! To vypadalo trochu jako kdyby ten návod dráťu kousnul, jo, prostě. Dráťo, klid! Klid, prosím tě! Je to jenom návod. Snad ti nic tak hroznýho neudělal, ne? Se z nich zvencu. Ty vole. To tady musíš... Helejte se, jo? Jeden jazyk je napsaný takhle a druhý je vzhůru nohama. Takže půlka stránky je napsaná takhle a půlka vzhůru nohama. A proč ti to vadí? Chceš si to přečíst 1 v češtině a 1 v maďarštině a jako seš v tom prostě tak dobrý, že jako je pro tebe diskomfortní otáčet stránku, protože kvůli tomu nemůžeš plynule navázat? Jako úplně tomu nerozumím. Samozřejmě to je prostě protipitomcové opatření. Jo, jako normálně prostě 1 jazyk takhle, 2 jazyk takhle, aby to bylo nějakým způsobem oddělený. Jo, jako taky ten důvod jako úplně nechápu, ale jak říkám, obvykle takhle vypadají různá protiblbcová opatření, opět kombinovaná s maximální úsporou nákladů. Jo, jako vytisknout 1 velký list je levnější, než vytisknout 2 malý. Chce se mi zvracet. Dobrý. Prosím tě, dráťo, jako klid, tyjo. Jo, jako... My samozřejmě víme, že kdyby si ten návod komponoval ty, tak bude vypadat úplně jinak a podstatně lépe, ale jako prostě na straně toho výrobce existují určitá omezení. Jo, jako například to, že to musí být jednoduché, levné, jednoduché a především levné. Toto je co? Něco jako Veronika Fox. Ru, hu, uk, ro, cs. Co? Původní návod k použití. Co? Ru, hu, uk, ro, cs. Původní návod k použití. Původní? Snad průvodní, ne? Ani jedno nedává smysl. Jako, tyjo, teď jsem jako úplně zmatený, co to tam dráťa pro boha čte. Jo, jako ROHS, jako na to jediný se jakž tak chytám a s návodem to naprosto nijak nesouvisí. Což pochopitelně neznamená, že to na něm nemůže být uvedeno. Polský. Čeština je 10.
čeština je 10. 9. Já už jsem se těšil, že k tomu bude nějaká inteligentní poznámka typu proč čeština není první, když se to distribuuje tady v České republice. Češtin bezpečnostní tato horkovzdušná pistole není určena k tomu, aby ji používali děti a osoby s omezenými fyzickými, smyslovými či duševními schopnostmi nebo dost... To by blbej neřek. Už tušíte, kam jsem směřoval, když jsem mluvil o tom, že návody jsou na mnoze stejně docela formalita. Nedostatečnými zkušenostmi a vědomosti. Tuto horkovzdušnou pistoli mohou používat děti od 8 let a osob... Se z toho zákonitě musím pojebat. Já chápu, že tu rekonstrukci někdy udělat musí, ale jako tohle trvá třeba třetí týden. A osoby s omezeným? Ty vole, co to je, ty vole? Tato horkovzduch... Poslouchejte, jak je to divně napsaný. Já myslím, že to není divně napsaný, já myslím, že je to divně přečtený, dráťo. Jako nic ve zle. Na pistole není... určena k tomu, aby jí používali děti. Tady je to napsaný blbě. Já bych napsal k použití dětmi a tak dále. Je to takový elegantnější a ušetříš dvě slova. A osoby s omezenými fyzickými, smyslovými či duševními schopnostmi. Nebo nedostatečnými zkušenosti. Tomu bych rozuměl. No. A vědomostmi. Je mi to jasný. Mně teda zatím tak nějak rámcově taky. Tuto horkovzdušnou pistoli... A to buď rád, že ti tam napsali horkovzdušnou pistoli. Taky by mohli mít tenhle, tu vomáčku, by taky mohli mít skomponovanou jako jednu univerzální, která se dává k horkovzduškám, stejně jako k vrtačkám, stejně jako k maflům a tak dále. A mohli by tam mít napsáno tento výrobek. Jo, jako to mě taky vždycky zvládne dojmout, když v tom návodu vidím tady tuhle tu univerzální formulaci. Vůbec to pak nevypadá, že se na to ten výrobce vykašlal opravdu v maximální myslitelné míře, která jako vůbec je prostě ještě legální, abych tak řekl. Mohou používat děti od 8 let a osob... To je docela drsárna. Osobně bych to na místě toho výrobce stanovil třeba tak na 10, ale jako... OK, patrně je výrobek optimalizován pro Bangladéš. ...by s omezenými fyzickými, smyslovými či duševními schopnostmi nebo nedostatečnými zkušenostmi a vědomostmi pouze tehdy, pokud na ně, aha, už to chápu, pokud na ně dohlíží osoba odpovědná za jejich bezpečnost, nebo pokud je tato osoba instruktovala ohledně bezpečnosti zacházení s horkovzdušnou pistolí. No, ano, tím ti ten výrobce jako prostě vymezuje rámec toho, jako odkuď kam se ta horkovzduška jako prostě smí používat, řekněme, nekvalifikovanou obsluhou. Jo, jako on ti jinými slovy sděluje, jako tady tenhle ten návod, respektive jako tady tahle ta část toho návodu je vyloženě o tom, aby jako prostě ten výrobce svalil odpovědnost od sebe. Jo, jako prostě když se kdykoliv, kdekoliv stane cokoliv blbě, tak ten výrobce tady jako prostě má dokument, na který může ukázat a jako říct prostě
Ale ono je to v návodu. Tak co po mně ještě chcete? Naschledanou. Jo, jako to je prostě korporátní způsob zbavování se odpovědnosti ideálně za cokoliv, přinejmenším za nějaké sporné situace, typu jako kdy tu horkovzdušku právě použil někdo, kdo třeba nebyl úplně přesně instruován. Jo, jako a tady ti prostě ten výrobce vymezuje, že jako vlastně ta horkovzdušku je, řekněme, použitelná k výcviku, nebo něco takového podobného. Jednoduchý, jasný, prostý. Jo, jako prostě, to je takový, hele, to je právničtina. Jo, jako to s normálním jazykem a už teprve češtinou, jako nemá mnohýho co dělat. A chápou nebezpečí, která jsou tím spojená. Takhle. Ty vole, tak to pište česky do... Mission failed. Jo, jako napsat to česky není cílem hry. Nebo jako ještě jinak to řeknu. Není cílem hry napsat to srozumitelně. Cílem hry je napsat to tak, aby jako se na to ten výrobce mohl odkázat v případě virtually jakéhokoliv problému, za který by ho případně někdo mohl chtít tahat po soudech. Jo, jako to je prostě takový, hele, tadle ta vomáčková část toho návodu je tam víceméně proto, aby tam byla. Jo, jako vstekat se nad tím, že je napsaná, jak kdyby psal právník, je jako opravdu mimořádná ukázka neschopnosti vidět přes stromy les, protože on ji právník skutečně psal. Do hnoje práce. Ano, přesně tak. Tohle to si taky řeknu, jakmile se zabývám čímkoliv, co byť i jen okrajově souvisí s nějakou platnou legislativou. Bohužel je to v poslední době v podstatě cokoliv. Včetně cesty na záchod a nákupu kočičího žrádla. Technické údaje nechci, provoz, pistole ve tvář... No dobře, ty odráťo, tak konečně nějaká část návodu, která ti mohla něco říct a jako ty přejdeš slovem nechci. Tak tobě je taky docela obtížný se zavděčit, a jako pokud to můžu říct si zcela na plnou hubu. Vaří velké teplo, tak to je jasný, asi když je to horkovzdušný. Ano, také jsem měl na jazyku, že to bych od horkovzdušky tak trochu i očekával. To asi bude mrazit, ne? Ale jako zase na druhou stranu ne, že by to nebylo zajímavý. Na údržba a servis. To necháme Koněvi, ten má větší hlavu, tak. Aha, takže tady tato část videa byla víceméně rant na jako právnickou část návodu. OK. A kde je nějaký uzemnění? Kde by to vzalo uzemnění, když je to celý kompletně plastový? Co na tom chceš uzemňovat? Tady tu výtokovou trysku, která je nasazená v plastový objímce a jako abys na ní dostal nějaký napětí, tak bys musel mít v síti 15 kV. Co se dneska dává uzemnění ke všemu? Já musím upustit. No ke všemu, co má pevnou kost. Elektriku. Tak. Ale jako cením ten docela plnotučnej kabel. Jo, jako ono, jak znám současné výrobky, tak ona jako to bude z 80% izolace, ale jako minimálně se ten výrobce snažil, aby to vypadalo, že k tomu dal šňůru tlustou jak salátová okurka. Takhle skokem bych to úplně nevypínal, nedělá to tomu úplně dobře.
Je dobrý to vypnout přes ten první stupeň, na kterým je jenom studený vzduch, aby se to vychladilo. Ostatně od toho tam ten první stupeň je. Nevím, jestli někdo používá hobkovzdušku k nafukování balónků, já teda ne a určená na to tak úplně není. Má ta hobkovzduška nějaký nastavení teploty, protože jako jestli před hobkovzdušku takhle dáte ruku, aniž byste si do ní vypálili díru, tak jako to teda není hobkovzduška rozbombená ani zdaleka na nejvyšší výkon. Jako to už jsem párkrát zjistil, že hobkovzduška je docela nebezpečná věc. Pálivý je to dost. Zdaleka ne tak moc, jak by mělo. Jo, jako normálně naplný koule, rozbombená hobkovzduška, jako prostě tam v tom proudu vzduchu takhle mávneš rukou a jako máš z toho popáleniny prvního stupně. Pálivý je to dost. Pane, co vyzkoušíme? Dáme tam asi tyhle větší. Jo, jasně, rozumím. Zafouknout, jasně, zafouknout tady tyhle samopájecí smršťovačky. To je docela dobrá mise pro hobkovzdušku, ano, to je pravda. Téměř bych řekl ideální. Hlavně, že už se dráťa odnaučil jako tady tyhle ty samopájecí smršťovačky zamačkávat kleštěma. Jo, jako to není úplně jejich podstata. Oni se musí ohřát právě proto, že jsou samopájecí. Tak, dáme tam asi tohle větší. A tam dáme větší. Tak. A jako cením ten střih, protože to je přesně to, co jsem dráťovi vyčítal. Jo, jakože v jeho místech jsou hrozitánský hluchý místa, kde jako prostě minutu a půl koukáme na to, jak dráťa velmi interesantně a s elegancí sobě vlastní otáčí rukojetí šroubováku. Teď. Docela se to tváří jako že je. Ono to drží. A jako oni tyhle ty bužíbky docela fungujou a jako prostě takhle v kombinaci s tou hobkovzduškou je to jako naprosto ideální, jo? Takže prostě jako tohle to je asi naprosto ideální test. Vypínej tu hobkovzdušku přes ten dofuk. No, super, ono to drží. Brzy se z toho kouří. Já to musím nechat. Protože to nevypínáš přes ten dofuk a jako něco si tam smahnul, tyjo. Jako... Velká gratulace. 2 hodiny stará hobkovzduška a jako už je to načat. Vystydnout. Proč se nebylo kouří? By to marný, no. Ale vystydnout jako tím profukem, ne vystydnout jako, že to necháš na stole, utečeš od toho a když to do 5 minut nevybuchne, tak se můžeš do místnosti vrátit.
Voní, viď? Kde v tom se něco... Kde v tom něco hořelo? Smahnul si, no. Pravděpodobně původ jako taková ta kostříčka, na který je navěšená ta topná spirála. Tak pravděpodobně bude taková nějaká jako už ne zcela fresh. Jako, že to domrvíš takhle rychle, tak to by mě teda nenapadlo. Jo, jako čekal bych, že to bude stavěný na, jako já nevím, třeba 10 minut provozu v přehřátí, nebo něco takovýho podobného. Práca. Tady. Jaké prasa? Kdo je u tebe prasa? Bezpečnostní upozornění. Prosím tě, na ty oči bacha, dráťo. Tam si nemůžeš dovolit riskovat přijít jako ani o procento. Popis výrobku. No. Ono to může odstraňovat i plevel, jo? Jako... Úplně představit si to nedovedu, jo, jako ta představa, jak běhám po zahradě s horkovzduškou a jako grilluju pampelišky, je docela divná, ale jako obecně asi proč ne? Jako vážně, jo. Až na... Hele, zažehneš to tím, zažehneš. Víceméně to může obsahovat plevel úplně stejně jako například napalmový útok. Na 600 stupňů? No. Já mám Universa Easy Heat a já mám Easy Heat 500. Easy Heat 500 má to dvě rychlosti a... Dráťa být velký English. A taky velký čtenář. Rozehřeje se to na 500 stupňů. Tak. Při dvojce, při druhých rychlostech na 500 stupňů. Jinak teda pistole funguje, hlavně to jsem za to rád. Pistole funguje. Jenom lehce doutná. Takže jako říkám. A jako já nevím, s tím zamyšlením, jako proč se z toho kouří, jsme tímto skončili, jo, jako prostě se z toho kouří, patrně součást normální funkce, jo, jako z výrobků se normálně kouří, it's not smoking, it's British. Já už tady mám vrtačku značky Bosch, ona je teda, má hodně za sebou, on mi to někdo poslal jako dárek, ale prostě ta vrtačka funguje, chybí, špatně tomu chodí akorát pravá a levá, pravý a levý otáčky a jinak jako... Tak to nepotřebuješ, že jo, normálně pravotočivej vrták vezmeš nalevo a jako levotočivý vrtáky v dílně nemáš, tak to je asi v pohodě. Tak jsem si koupil Bosch pistoli, Bosch, no. Tak jsem zvědavej, ale když Bosch, tak Bosch. Jinak prosím tě, tu krabici nevyhazuj, pravděpodobně si v ní zapomněl ještě nějaký nástavce. Jsou kvalitní, že jo, Boschácky. Jako není to, co to bejvalo, ale obecně to pořád patří k tomu, řekněme, lepšímu, co se dá běžně sehnat. Jako Makita je Makita, ale to jsme od cenovou kategorii vejš. Tak jo, takže já se s vámi loučím a zase u dátěnky někdy čau. Tohle bylo takové informativně edukativní video. V každém případě máme dátěnku rádi. Ano, a s touhletou bombou... Musíme skončit. Díky, že jste se dívali. Dobrou noc.
Děkuji všem, kteří jste dokoukali až sem. Poprosím vás lajkovat, odebírat, sdílet, mrknout se na členství na tomhletom kanále, případně na donate, případně přijďte odpoledne k nám na stream, večer k nám na stream. Veškeré potřebné údaje k tomuhle tomu všemu jsou dole v popisku. Mějte hezký den a kapibaru. Cicero v botech nemá vložky.